Dáme mu jméno Alfonso. Alfonso! Alfonso, proč to udělal? Proč jsi skočil? Ne. R.I.P. Alfonso, měl jsem tě rád. Vydržel jsi tady s námi opravdu hodně dlouho. A ty jsi skinul, ty jsi umřel. Nice, tady Alfonso zpátky, easy back. Nice, ještě kráva, ta nabučena, tu nechci, pryč, pryč se, fuj, nice, zabij, pojď. Ne, Alfonso skočil za ní. Pero, zdraví tě Nero a já vás vítám, co vědečuje zem Minecraft. Dneska tady minihru s názvem Lucky Wars a vlastně hned takhle z začátku bych chtěl říct pár informací, než se vrhneme do samotné hry. Jedná se hlavně vlastně o to, že se vám strašně chci moc omluvit, že dneska, což je vlastně sobota, nevyjde nejvíc epické Bad Wars, ale bohužel Norby to nestihl, psal jsem mu snad 100krát, ale den předtím to vůbec prostě nestihnul, říkal, že prostě mám a že nákupy, takže mi napsal, že se máte rozhodně něco příště těšit, protože vám to společně vynahradíme, bude určitě nějaký sketch a rozhodně bude nějaký prank off příštích epických Bad Wars, takže se máte rozhodně co těšit, strašně se vám za to omlouvám, doufám, že vás to nebude mrzet nebo vám to nebude nějak vadit. Každopádně mám ještě jednu věc, která by vám to vlastně mohla teoreticky vynahradit, a to je to, že vlastně dneska 5. a 6. prosince se koná vlastně Kdy o Princi 3, a kdo by vlastně nevěděl, o co se jedná, tak je to vlastně 36 hodinový livestream, začíná to dneska v 9 hodin a končí to v 17 hodin v neděli. Takže vlastně jak koukáte na tohle video, tak je už možné, že právě streamujeme. A bude se teda konat vlastně v Riot klubu v Praze a stream je vlastně o tom, že se tam vlastně budou hrát hry a počas toho streamu se budou vybírat peníze pro dětské nemocnice, aby se pro děti bez domova vlastně, ne dětské nebo dětských domovů, aby se pro děti prostě, co nemají domov, mohli nakoupit dárky na Vánoce. Je to opravdu hodně super nápad, budu tam vlastně já, což znamená, že teďka vlastně, pokud na to koukáte v 8, tak se právě přijel do Prahy a vlastně v Praze se konečně uvidíme, co je třeba, což se úplně megálně těším, se konečně uvidíme, dáme selfie, takže kdo by chtěl sledovat moje fotky z cesty a prostě z toho, až tam budeme prostě, co jsme tam dělali, tak mi nezapomeňte dát like na facebookovou stránku, kterou máte teďka na obrazovce, a taktéž na Instagram, který máte teďka na obrazovce, a Snapchat taky máte teďka na obrazovce. Tam budu přidávat fotky, videa a všechno, takže se máte rozhodně to těšit a vlastně můžete sledovat průběh naší cesty, co jsme dělali a tak dále. A rozhodně bude nějaký sestřih z toho, jak jsem byl do té Prahy, takže se máte taktéž rozhodně co těšit. Každopádně to by bylo asi teda k tomu, dále bych chtěl teda říct, že pokud byste dali 500 lajků, tak by bylo další Lucky Block Wars, já prostě říkám Lucky Block Wars, přitom to je Lucky Sky Wars, a byl by to s nějakým hostem a já to vždycky říkám v sobotu, no, každopádně pokud dáte 500 lajků, tak to bude opravdu hodně moc super, a já si myslím, že se můžeme asi vrnout rovnou do hry, takže jo, jdeme na to. Takže teda jdeme na první mapu s názvem Dirty Island a líbí se mi, že právě bude boom. Prej a líbí se mi, že právě bude boom. Ach jo, chtěl jsem říct, se mi to strašně líbí, že na tomhle serveru vlastně je to teda Minecraft a že tady strašně moc miniher, to strašně moc miniher. Tady koník a na něm je Vietnamec, tady prodává něco, já se kouknu, co prodáváš, kámo. Nice, jsi třeba výhod? Ne. Jo. Já vyhrál! Já vyhrál! Tak to byla teda easy hra. Nice, takže jsme teda vyhráli, tak první arena hned výhra, to se mi líbí, takže teda jdeme dále. Takže teda jdeme na to. Já zatím se budu rozbít Lucky Blocky, bych se vás teda ještě chtěl zeptat, mnozí z vás si určitě všimli, že jsem začal natáčet vlogy. Mnozí z vás si určitě všimli, že jsem začal natáčet vlogy a proto bych se vás strašně moc chtěl zeptat, co prostě navrhujete, abych natočil jako další vlog, abyste mi to napsali dole do komentářů a já se podle toho podřídím a my skoro zabil tady tenhle Lucky Slime. Jo ne, on mě fakt zabijou. Nezabijou. Jsem v bezpečí, ha. Takže jo teda, co byste chtěli, abych natočil za další vlog a já se podle toho nějak podřídím. Já vás tady pomlátím, hoši, já vás nemám rád. Fight na vás. Tak jo. Jdeme na to, jdem dále ničit. Oh nice. Kaloty a horse tamto. Takže bychom si mohli Nero Games vlog, jo tady mám, to se mi taky psali, jsem tam měl vlastně kosti pro mého psa. Nice, pojď pejsku, pojď. Jseš můj háfík. My tě pojmenujeme. Dáme mu jméno Alfonso. Alfonso! Alfonso, proč to udělal? Proč jsi skočil? Ne. R.I.P. Alfonso, měl jsem tě rád. Vydržel jsi tady s námi opravdu hodně dlouho. A ty jsi skinul, ty jsi umřel.
Nice, tady Alfonso zpátky, easy back. Nice, ještě kráva, ta nabučena, tu nechci, pryč, pryč se, fuj, nice, zabij, pojď. Ne, Alfonso skočil za ní. Proč jsi skočil za ní, Alfonso? Proč ten Alfonso skočil po té krávě, já už myslím, že přežil. To je tululu. Já ho nechápu. Proč to udělal? Bez zbytečně mohl prostě krásně tady s námi žít a on prostě umře takhle směšnou smrtí. Nevadí, no. Prostě R.I.P. Alfonso. Budeš nám chybět. Budeš navždy v našich srdcích. Ach jo. Jo. Tak jo, takže jdeme na to teda. Já jdu vykopat lucky bloky a OK. Nice, máme hejbal. Hejbal, hoj, hej. Ten chytil, ten hoří, varezák. Nice, hoří. Já jsem úplně dolů. Hoří dříví. Už ho máme jenom 4. Nice. Proč slyším sakra gasta? Ne, neumírej! Nepadej, kamikaze! A dýňa uhořel. To bude určitě tam ten, ano, tam to je dýňa. Ne, není dýňa. Já nevím, tam po něm střílá, ale ty bogo, je pod palbou. Co máme? Nice, easy emerald. Tady lítá kuň, ty bogo, ukáž, co je tohle, prý jsme skrz to ani znám. To je pro mě novinka. Já chci něco dobrého, něco, co mi bude k něčemu, a ne takovéhle šitoviny. Je tady třeba ještě nějaký lucky blok. Oh, tam je česka. To je česka. Tady jsou lucky bloky, ano, a nahoře taky lucky blok. Proto uděláme hop a ok, nic neuděláme, tak jo. Tak vezem. Co máme? Jo, obraz. Nějaký Picasso nám poslal svůj obraz. Ten dole něco musí mít, tam udělal ohňostroj. Marachytle, tam má party prostě. Ne, tu, já, karaka, čakaraka, bum. Pryč. Ok, goodbye, my lover. To je můj DJ! S mojí čepicí! Já mám jeho dělá věci, mého DJ! Já okradl DJ právě. A mám i svoji hlavu, já si dám svoji hlavu. Já zase svoji hlavu a... Já právě okradl mého vlastního DJ. Jo, on mi zapálil. Může mi tu teď... Nemám hápka, se najím rychle. A půjdeme zabít asi tam toho, protože jsme teďka luxusně vybavení. Ale nemáme meč. Máme ice. Ale nemáme meč. A máme krumpáč, který dává plus 3, to dává plus 3. To dává plus, nevím. Každopádně musíme to takticky, uděláme si vlastní meč a ten si uděláme přesně z kablu, because ten bude určitě ano, plus 5, ten je aspoň dobrý. Tak a jdeme asi rovnou tady k mému společníkovi. A jdeme rovnou tady k mému společníkovi, jdeme ho teda zabít. Jdeme se pomstit, sice nevím za co, za to, že nás zradí. Proč právě se pode mnou podrazil blok? Tak jo, let's go. OK. Jdeme dneska tady, tady to vypadá, že je hodně lucky bloku a máme tady tohle, takže to zapálíme. Jo, neumírejte, no to je jedno, když umřete. To jsem vás neměl rád prasata. Každopádně to se asi nějak nepodpálí, tam určitě dole něco bude. Ano, je tady lucky block. A to není díra hlavně. A padlo mi velký kulový. To je docela pěkný, že mi padlo velký kulový, ale já velký kulový zrovna moc nechci. Šujeme takhle. Hop. A hop, ano, a tady si vezmeme teda tenhle lucky block. Ono to je teďka v pytli, protože si mi to padne pěkného, tak to musí padat. Lucky block. Nice, lucky block, kdy letěl. Chci být tam to, já potřebuji meč, jenom nebo něco, abych mohl něčím ho zabít, prostě já nemám vůbec nic. Diamondy, 8, diamond, a čepička, teda slepička. Slepička tady je právě. I love chicky. Jo, chudák. Ty mi to prostě spavnuli. Já mám čepičku na sobě možná tak, a teďka se bojím, že zase k tam půjdu, že se pode mnou podlomí. To už se nestane určitě. Teď si udělám pravou čepičku, už nebudu mít tady moji elfskou čepičku, ale... Oh nice, tady jsou tyhle ty věci. Jsem ještě nevybral, tamhle jsou nový stvar, ale na to teďka, abych se mi nestal něco hrozného. Nice. Elík, ten hodím k němu. Nepotřebuji. A mlíko, sušenky, to je přímo jak na Vánoce.
Krávy, vás nechci, krávy, krávy, jak si vlastně naříkáte, házet si sla, aj. Krávy se na mě dívaj, mě tady sleduju, já teda tady mám takový opening, jo, nice. Vyzbrojit, na co čumíš, sakra, ti dám, nečum. No, ty jsi si zabučila, ty vogo nešťastně, no jasně, kamikaze villager. Chceš vidět kamikaze? Kamikaze! Jo, to bylo kamikaze a gáz na něj hodil taky právě kamikazy. Dobrý, tady máme to, anvil, tady máme kytičky, tady máme routity a tady máme, jo. OK, tak tady tohle vyjázíme všechno, piko, já to k tím chci, já to k tím musím spavnout, tím pádem já si vezmu asi tady tohleto, jo, guardian, guardian angel, a já nemám bloky. Ještě ztraceně pytli. On hoří, on hoří. Udělám parkour. Kamikaze! Jo. Já spadnu té lávy prostě, ale vyhrál jsem. Takže dobrý. Zabil jsem a vyhráli jsme arénu, OK? Takže si dáme teda ještě jednu arénu. OK. Co je tohle za mapu? To je Lucky Grid. A tuhle mapu absolutně neznám. A jsou tady všude lucky bloky, což znamená, že jdeme vyhrát. Vzal jsem si lucky bloky, ale to je blbé, nice, brnění hnedka. Takže aspoň jsme trošku obrnění, jsme v goldovém. Každopádně to nebude jen tak jednoduché, protože to všechno bude padat dolů, že jo. Jo, tady to nechci, ukaž to máš ty. Aha, sazenice taky nechci. Můj pes a moje kosti! OK, jak to nic. Tak nástroje taky nic. Teď si vezmeme tady tohle teda. A já chci bloky spíše. Máme enchant, ten nepotřebuji nějak. A cake. Narozeniny nemám, takže to taky nepotřebuji. A bloky. Ano, nice, díky. Sice jich tady mám milion, ale máme bloky, což je worth. A když tam někomu přijdeme, tak ho teoreticky a hypoteticky shodíme. A ano, tam přímo spadl někdo. Tady přímo někdo spadl, takže já to budu chodit takhle opatrně a... To je prostě zalehne písek. To je fakt jak naschvál. Ach jo, tak se to nepovedlo, no. Takže teda to by bylo z mého dílu opravdu všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Omlouvám se, že byl asi trošičku kratší. Každopádně se vám ještě více omlouvám za to, že nebylo dneska nejvíc epické Bad Wars. Doufám, že jste si alespoň trochu užili tohle video. Nezapomeňte se podívat teda na Ideo Princip, protože momentálně určitě streamujeme. A pokud ještě máte to bude, tak určitě se budete přihlásit. Určitě se podívejte teda na moje sociální sítě, které máte v popisku videa. A já jsem Češova, takže čaute.